je Milan Petržela, který stále nemá dost, podobně jako nikdy neměl dost Emil Zátopek, a ve svých 38 letech je platný pro hru Slovácka a dává i důležité góly, také krásné góly. Jeden si přichystal v zápase s Pardubicemi. Jak on sám říkal, že v kabině mu kvůli tomuhle začali říkat pološik, jo? Že jako byl napůl Patrik Šik z Eura, no tak nevím, jestli napůl, možná na čtvrtinu, ne. Ale jako krásný gól. Je důležité, Martine, pro fotbalistu, že ten gól je i krásný v tom, jak si ho pak pamatuješ, nebo se počítá hlavně to, že ten gól je důležitý? Tak v tu chvíli vám to je asi jedno, ale potom, když se nad tím jako zamyslíte a říkáte si, jaký jsem dal gól z metru do prázdné brány, nebo takovýhle pěkný, tak na ty se pamatuje, ale ve finále už se potom nikdo na to neptá, jestli je pěkný. Tak David je umělec, že jo? Tak je i v tomhle tom, řekněme, tvůj umělecký vhled, pohled na fotbal, určitě, že oceníš tu krásu. No jasně, tak všichni si pamatujeme panenku a všichni si pamatujeme Poboráka, ten lob s Portugalskem. Teď Šika vlastně z Eura. Teď Šika a já bych si strašně přál, aby jsme ve Slávii ty dávali takový góly, že mně to přijde, že jsme taky upracovaný hrozně. Jo. Já miluju ty útočníky nebo hráče, vůbec teď se zamyslej a ještě v té poslední prostě setině vymyslej něco fantastického, jako ten Šik například. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.